Ahoj, já jsem Tonda Buček. Dneska si projdeme v menu první záložku File. Bohužel Guitar Pro zatím nemá překlad do češtiny, takže pravděpodobně všichni používáme, budete používat angličtinu, třeba to někdy v budoucnu někdy přeloží. Tady jsou nejjednodušší operace na otevírání, zavírání souboru, ale je tady i pár zajímavých věcí, které se vám určitě budou hodit, takže si to v rychlosti projdeme. Takže první new, nový soubor, to už jsme si ukazovali, objeví se vám tato nabídka, si dám create, vidíte tady k notovou osnovu, můžete začít psát, nic složitýho. Hned druhá, new from template, což je velice užitečný. Guitar Pro vám tady nachystalo několik šablon, takže vy když chcete psát třeba pro kapelu nebo pro nějaký trio, tak vy si tady vyberete u z těch předpřipravených šablon a můžete rovnou začít psát. Takže třeba tady vidíte, máte akustik piano, takže jsme tady rovnou objevili dvě notové osnovy s houslovým klíčem, s basovým klíčem a já rovnou enterem, tady tak můžu začít psát notičky. Jo? Nebo můžu si třeba říct, nechci psát pro piano, ale budu psát pro moderní rockovou kapelu. Tak už to tady vidím, zase notová osnova a tady už vidíte, máte předpřipravený jednotlivý tracky, takže prospěv, kytary, solová kytara, basa, bicí, koubel, tamburina, nějaký shaker. Už to máte hlasitostně vyvážený, máte k tomu přidaný tady různé nástroje, jak vám to hraje. Jo, takže si myslím, že to je fajn, že se to dá používat. Samozřejmě vy si můžete udělat i svoju vlastní šablonu. Takže já mám udělanou šablonu pro Rózu Nocturnu, což je můj základ, od kterého se vždycky odrazím. Máme tam zpěvy, backing vocals, dvě kytary, nějaký piano a klávesy, to si samozřejmě pak v průběhu změním na to, co potřebuju, jestli tam chci mít nějaký housle nebo flétnu, bicí. Vidíte, že tu šablonu už si můžete uložit i s nějakýma třeba hudebníma kouskama, takže já tam mám vlastně odklepání na začátku písničky a už tam mám jednoduchý rytmus na bicí, který si zase tam dám na začátku jako podklad pod celou písničku a pak to upravuju dál podle potřeby. Jo, ale je to něco, co už používám vždycky, pokaždý to píšu, když dám novou písničku, tak proč si to neusnadnit, když si to už můžu takhle předpřipravit, uložit. Co já jsem si taky udělal, že k jednotlivým trackům jsem si už nastavil barvičky, které používám, takže já třeba když píšu, tak zpěvy jsou většinou žlutý, kytary jsou zvyklé, že mám zelený. Jo, je to prostě jenom zvyk, ale už to mám všechno nachystaný, už se pak nemusím s tímhle zdržovat. Když začínám novou písničku, nový song, tak si jenom otevřu svou šablonu, na které pak pracuju. Open, klasický. Otevře se vám poslední složka, ze které si můžete vybrat nějaký GP soubory, na které chcete pracovat, nebo si prostě na počítaču najdete písničku, kterou chcete otevřít. Open Recent je hodně používaný, protože tady máte uložený všechny poslední písničky, které jste měli otevřený. Takže v podstatě pokud hrajete v kapele a trénujete s Guitar Prem, tak trénujete třeba 20 písniček dokola, tak je nemusíte hledat, máte je tady. Nebo třeba skládáte 3 písničky naraz, tak se vám tady vždycky objevují ty 3 písničky, na kterých právě děláte, nemusíte to nikde zbytečně hledat. Open Example, zase Guitar Pro, máte několik písniček už napsaných, kde vám představují, jak se písničky píšou, nebo co všechno v tom Guitar Pro můžete napsat. Tak tady se podíváme na Beethovenovu sonátu. No, krásný je to. Jo, co tady ještě bude třeba zajímavýho? Hard rock zkusíme. No fajn, to jsou nějaké ukázky a tady browse je, můžete si vyhledat buď ve vašem počítači, nebo pokud máte zaplacený My Songbook z Guitar Pro, tak si můžete tam vyhledávat písničky třeba a tady je fajn, že si můžete třeba i zadarmo písničku, vám ty nabízí. Takže to můžete zkusit otevřít, ono se vám to stáhne. Tak, tady je
menu na zavření, takže když chcete zavřít aktuální písničku, tak close nebo Ctrl dvojité V. Pokud chcete zavřít úplně všechno, co máte otevřený, máte close all. Pokud některých z těch písniček, na kterých jste pracovali, nemáte uloženo, tak vám to tady nabídne, jestli si ho chcete předtím uložit. Takže nemusíte mít strach, když třeba omylem kliknete na zavřít všechno nebo zavřete Guitar Pro, tak vždycky všechno, co máte neuložené, tak se vás to prvně zeptá. Jo, když zavřete všechno, tak se vám takhle objeví ta základní obrazovka Guitar Pro. Tak, save, pokud v písničce něco změníte, nějaký ten tón, tak musíte písničku samozřejmě uložit, pokud chcete mít uloženou. Save as, uložit jako, uložíte do jiného souboru, znáte to. Save as template, právě pokud si třeba něco nachystáte, nachystáte si nějaký stopy, naděláte si tam kytary, tři zpěvy, dvoje bicí do kapely, tak abyste to pořád nemuseli vytvářet znovu, tak si to můžete uložit jako šablonu. Jo, nabídne vám tu ten adresář, kam si to Guitar Pro ukládá, vidíte, já tam mám tu jednu šablonu, vy si můžete uložit třeba tři šablony. Tak, další položkou je Open Containing Folder, znamená otevřít složku, ve které je uložená písnička, na které právě pracujete. Takže to ne, na tom není nic složitýho. Import, tady si můžete importovat písničky do Guitar Pro. Je hodně užitečná funkce, takže když třeba vám někdo pošle MIDI, takže si můžete importovat MIDI, nebo si můžete importovat nějaký další formáty, stejně tak export je hodně užitečný. Vidíte, tady jsou různé formáty souborů, kam můžete exportovat. Takže hodně užitečný je GP5 pro starší verzi Guitar Pro. Pokud někdo z vašich spoluhráčů nemá novější, tak a používá pětku, tak mu to exportujete do pětky, můžete to exportovat přímo do MIDI, můžete to do PDF nebo jako obrázek do PNG. Batch Converter znamená vlastně hromadná konverze, pokud vy těch souborů třeba máte víc nějak na disku a chcete si je konvertovat všechny naraz, tak abyste to nemuseli dělat po jednom, tak tady můžete používat hromadnou konverzi, to jsem v životě nepoužil. Pokud chcete si noty vytisknout, tak tady máte volbu print, tisk. Takže tady vidíte, že se vám rovnou zobrazí tak, jak se vám to vytiskne. Můžete, vidíte náhled, jak to je vytisknutý. Tady máte různě ovládací prvky na další stránku, na konec a podobně, to určitě znáte. Tady na kraji máte ikony, které vám to takhle pěkně roztáhnou na celou šířku náhledového okna, pokud byste potřebovali. A tady máte zase, že se vám leze jeden list na výšku. O tom, jak vypadá ten tisk, vlastně to si řekneme za chvilku. Lock unlock, docela zajímavá funkce. Vy si můžete říct, že máte písničku hotovou, že jste ji skončili, takže si dáte finalize, dáte OK. A vy v písničce už nemůžete nic měnit. Já tady mačkám pětku, že za normálních okolností by se mi to změnilo, ale protože už mám ukončenou písničku, tak už s ní nemůžu nic dělat. Další možností je, teď jsem to zase odemkl vlastně, jo. Další možností je, že vy to můžete zamknout editaci, to znamená, že ten soubor nelze měnit a můžete k tomu dát heslo, takže dám třeba heslo Tonda. Dám OK. Tak a teďka, když budu chtít změnit něco, tak nemůžu zase, protože je to zamčený. Takže já, abych teďka mohl něco v té písničce měnit, tak to musím jakože odemknout, ale musím znát to heslo. Takže já, když tam napíšu svoje tajné heslo Tonda, tak už to vlastně můžu měnit. Jo, tak když třeba chcete někomu poslat tu písničku, jenom aby se na ní mohlo podívat, aby se naučil noty a nechcete mu dovolit, aby tam dělal změny. A samozřejmě nejbrutálnější způsob ochrany je tak, že si soubor zamčete, zaheslujete a nikdo ho ani neotevře. Takže já, když si tady
holoknu pro otevírání, dám si tady svoje super tajný heslo Tonda a uložím to. Písničku teďka zavřu. A teďka ji budu si znovu otevřít, takže rovnou si dáme resend, jak jsme si ukazovali. A tak už písničku neotevřu a musím zadat heslo, abych si vůbec mohl otevřít. Takže to se vám může určitě hodit tohle někdy. Já si to... Tak já to nepotřebuju nějak zamíkat. Style sheet, tady si vlastně nastavujete právě vlastnosti tisku. Takže tady vidíte, že si vyberáte velikost papíru, třeba A4, A3, plno dalších. Tady vidíte rozměr v milimetrech, jestli to chcete jako portrét, to znamená na výšku nebo na šířku. Tady si nastavujete okraje, tady je velikost notový osnovy pro tisk. Takže jak jsme si říkali v jednom z prvních úvodních videí, tady si musíme nastavit tohle zobrazení, aby jsme viděli změny. Tak já když si takhle tady změním velikost, dám apply, tak hned vidíte, že se vám to celý zvětší, pak když je vytisknutý na tom papíře, to bude větší. Tak já si vrátím svoji velikost, kterou používám. Tady máte plno dalších voleb, já nebudu procházet úplně všechny, ale tady třeba, že poměr má vliv i na velikosti fontu a akordů. Tady si můžete vypínat a zapínat. Různé třeba ladění se vám ukáže. Máte různý prostě strašně moc nastavení. Jak se vám to bude ukazovat, jestli jenom noty, jestli jenom texty a podobně. Jo, tady si chcete vidět akordy, v jakým tvaru, je tady to prostě strašně moc a asi nemá cenu, abych tohle všechno ukazoval. Co je ale zajímavé tady v tom options, tady si můžete nastavit celkový styl, takže třeba když dám rock styl, tak se to trošku změní, nebo můžu dát třeba klasický styl, jo, to je jazz styl, ten takový je trošku jiný, vidíte, že ten font se změnil. Jo, jsou to se přednastavený styly a zase si můžete ten styl tady, jak si ho nastavíte, si můžete uložit potom a zase načíst, tak jak s těma šablonama. Tady k těch nastavení je strašně moc. Říkám, nebudu to všechno procházet, protože to jsou detaily, které jsem v životě nepoužil, pravděpodobně ani nepoužiju. Tady akorát ve zkratce si můžete měnit hlavičku a patičku každé té stránky. Takže tady by se mohlo hodit zarovnání. Vidíte, že se teďka jméno písničky posunulo na kraj, teďka je to ve středu. Tady jsou vlastně fonty, které Guitar Pro používá na různých místech. Jo, a styly, zase tady máte různé přednastavení. A tady jsou nějaký zase, třeba kde se vám zobrazují značky pro prsty, které má hrajete a strašně moc věcí. Říkám, já jsem tady tohle to nikdy nepoužil, protože to vlastně přednastavený standardně a když to tak necháte, tak tím vůbec nic nepokazíte. Předposlední preferenci s nastavením Guitar Pro. Tohle políčko, v tomto si můžete vybrat právě nějakou tu šablonu, která se vám otvírá vždycky, pokud se vám otvírá Guitar Pro. Tady si můžete vybrat, jaký nastavení se má aplikovat, když to Guitar Pro otevřete, nebo když otevřete nějaký soubor. A jak jsem říkal, já vždycky používám tady tohle zobrazení, tady ten layout. V jednom z prvních videí jsem vám ukazoval právě, že používám tady ten screen horizontal, který používám úplně vždycky, kromě toho, když si chci nachystat tisk. Takže ten jsem si tady zaškrkl, aby se mi takhle vždycky v tomhle zobrazení otvíralo. A tady je dobrý si tady tohle nastavení taky zapnout, protože to je vlastně to, když to Guitar Pro zavřete a pak ho otevřete znovu, tak se vám otevřou všechny písničky, které jste tam měli naposledy otevřený. Tak tady si nastavujete upgrade Guitar Pro, což se vám může dělat automaticky. Nemusíte na to myslet, že si ho máte chodit aktualizovat. Tady jsou zase nějaké nastavení, jak to Guitar Pro funguje. Zase většinou to mám nastavení jakože defaultně a jsou s tím spokojený. Tady případně si můžete změnit jazyk, kdyby třeba někdo uměl líp německy nebo španělsky než anglicky, takže si můžete vybrat.
Čeština tam bohužel není zatím. Nějaké nastavení notové osnovy, tohle jsem taky nikdy nepotřeboval měnit. Tady si případně můžete předvyplnit, že jste třeba autor písniček nebo autor muziky a podobně. Zase zobrazuje se to při tisku, pokud by se vám to hodilo. A tady ke nastavení audio systému a MIDI systému pro Guitar Pro. Tohle se vám někdy může hodit a zejména teda první položka. Vy můžete mít víc zařízení pro přehrávání v počítači nebo třeba i můžete mít nějakou externí zvukovou kartu nebo něco. Takže tady si můžete potom vybrat, jak to chcete přehrávat a podobně. Je to samozřejmě pro lidi, co už rozumí tomu trochu těm počítačům, odkud kam se co posílá a podobně. Každopádně já si tady občas přepínám na to ASIO, když dělám v jiným programu, který ASIO potřebuje, tak já si ho musím přepnout tady, aby mi Guitar Pro hrálo. Jo, tady jak jsem říkal, tady si můžete nastavit, kam chcete ten výstup posílat, takže třeba buď klasický nějaký repráky u počítače, nebo já mám externí zvukovku, takže to můžu poslat do externí zvukovky a podobně. Jo, tady máte i, můžete vlastně přes Guitar Pro ovládat nějaké MIDI zařízení, kam si to můžete posílat a stejně tak do Guitar Pro si můžete pouštět nějaký MIDI, třeba si můžete hrát na MIDI klávesnici a můžete si to rovnou, by vám to zapisovalo, takže to si můžete nastavit tady, ale to už je trochu pokročilejší, to teďka nebudeme řešit. No a poslední položka, tady zavřít celý Guitar Pro, ukončit, takže tímto se s váma pro dnešek loučím a těším se u dalšího videa. Ahoj!